Ukážeme si, jak udělat bambuly, bambuly na čepici nebo na kulíška. K tomu potřebujeme dvě takováhle kolečka z tvrdého papíru, ideálně, aby se nám to nemačkalo. Já je například vystřihávala z krabice od rýže. Kolečka dělám tak, že vezmu větší hrnek nebo větší skleničku, do ní menší skleničku. Nemusí to být úplně pravidelné, na tom, o tom to není. A pak si nastříháme vlnu na takové menší smotky, připravíme si menší smotky, aby se nám to dobře provlíkalo tou dírkou, kterou máme připravenou. A začneme provlíkat. Chytneme si a vlastně účelem je obmotat kolečko nebo kroužky takhle do kola. Utahujeme, nenecháváme volné, tím si zajistíme, že máme ty třapečky všechny stejně dlouhé. Proto je ideální, když se vám podaří ty kroužky hezky vycentrovat, abyste měli tady ty vzdálenosti všechny stejně dlouhé, protože tohle to bude ta vzdálenost, nebo jakoby ta šířka té bambulky, nebo poloměr té bambulky. S tím, že pokud chcete větší bambuly, tak musíte mít větší ten vnější kroužek. Takže takhle pokračujeme, obmotáváme kolem dokola. Postupně obmotáme celý ten kroužek, snažíme se to dělat tak nějak pravidelně. Samozřejmě pokud to nemáme úplně pravidelné, tak na té bambulce se to ztratí. Tady máme třeba malý nedostatek, ale to v tom množství těch třapečků se ztratí. No a teď si takhle trošku roztáhneme. Ještě si připravíme, čím vlastně budeme svazovat bambulku. Takže si ustříhneme takhle kousek vlny. Tak. A teď si roztáhneme ty dva kroužky. A doprostřed těch kroužků dáme nůžky a začneme stříhat. A musíme si to držet, aby se nám to nerozjelo. Tady je zase výhodnější, že čím děláte, čím je tato ploška širší, tím líp vám to bude držet. A rovnou se snažíme si tam vkládat takhle mezi ty dva kroužky tu vlnu. A celé rozstříhneme. Někdy je lepší to méně utahovat, že se vám potom líp stříhá. Pokud byste třeba pletli nebo háčkovali z více barev a chtěli mít i tu bambuli více barevnou, tak prostě použijete více barev na to obmotání těch kroužků. A zase je třeba to rozmístit ty barvy rovnoměrně, takže vždycky obmotat ten kroužek celý tou barvou. Byť ne jakoby úplně takhle hustě, ale mít to rozprostřeno všude. Tak, máme rozstřiženo celé. Protáhneme vlnu. Koukneme, jestli to máme. Tady se nám to třeba rozpadlo, tak se snažíme to zase vrátit zpátky. A zatáhneme. A uděláme uzlík. Dáme kroužky
a máme základ bambulky. My pořádně to zauzlujeme. Necháme si takhle tyhle ty dlouhý cancoury. Teď je vidět, že to máme třapaté hodně, to je z toho důvodu, že se nám to rozjelo, že nám to někde prostě se vytáhlo. Teď už to upravíme nůžkama. Můžeme nechat samozřejmě třapatou bambulku, anebo vezmeme nůžky, takhle si to smáčkneme a jenom doupravíme to, co nám opravdu hodně přečuhuje. Proto je ideální, když máte širší tadyhle ten proužek, protože máte větší manévrovatelnost na ty zástřihy. Zase máte větší spotřebu vlny samozřejmě a bambule je větší potom. Čím víc omotáváte tu bambuli, ty kroužky, tak tím budete mít bambuli hustší samozřejmě. A máme bambulku hotovou. A tady buď to můžeme ustříhnout, anebo použijeme k přišití na čepici, nebo na co chcete bambulku použít.